Allora i recipi se fosse più nel senato ne fosse già bello a in autos in Minecraft a da baseball uso se za uso per milioni di ale so se mi assidia a esistiamo se mi sentivo. J'ai été fouet outing gay. J'ai été fouet outing tic. On t'a. Oui, mais où je peux y aller? Là, ça te doit être. Des sati, tu vois. Ah, il y a ta ébelle. Couche, je vois. Je vois, Stop. Et quoi, tu fonctionnes, bah oui. Ah, t'as qu'il y a ma vie. Ah, c'est ma vie. Ma sorella come va a pezzo. E con te passi? Ah, tu mi sei andato a cina. Mi sei già potuto andare a cina, non sento niente in un buio. E se si mette anche in un buio. Cioè, avevamo pure la. Discutere. No. Mi chiedo come. Ah, può essere una legge di Fospide. Può essere una legge di Fospide a Neutrast. Sì, che senso. Che. Auda sai fosse a Minecraft a. Dio. Che so. Ci vive con Cigliavia. Ci penso che Cigliavia. Zbyt těžký. Hej, fus by se po mně vzpomínková věc. I Minecraft. To už jíte, že už rok 2017 a začal. Myslím, že Minecraft, že jo? Kdyby už jsem začal. Minecraft to. No, nic málo. Z Minecraft, že to jsem už jsem až do pastu. O mě se rozhodně u toho Minecraftu, že se vážně všimněte, že když se srovnat, první, když jsem já vydal Minecraftu videa a pak už to začalo do toho novýho, do těch nových kroků, jak se toho nic změnilo, co bylo u mě novýho a jak je to ani moc rovný, víc, ale máme to tady, jo, kde jsi 20. No, už teď je 0 grays. 3 a 2000 na mě kus. A že se těším, že to mě kus. Protože u ty díhry, co jsou mě kusů v páté sezóně, tak by to bylo super. Protože už zbývá 5 dnů. Do českého dubbingu nějakou jsou páté řady. Wow. Jako, budu říct, já svoje muži slyšet ty dubbery, věřím, že ten dubbing to mi hodně těch epizod. Myslím, že ty dvě jsou nadabovaný. Ne, myslím, že jedna, ale to se už ne, že by bylo 2, 3, 4, 5, 6, 7, možná 8, ještě nevím. Ale jste nějakou zmenit. Moje vizo. Co mi tak pátá řada má hodně. Až do těch 27 vizo. Ty dvě už. Ty to bylo vždycky 25 epizod, pak to je na dvě. Pak to zase bude z jako 25 epizod a další epizody. Bude to vážně. A tím, že já tu šestou sezónu, tu šestou řadu, jestli jako nebudu být. Ale kdyby tam, kdyby 3 hodině, to by to bylo dobrý.
Oj, jako oteplovat jestli by to skříš. S tím mým hlasem. Víš, jo? Nikdy ty se ale boží, že točím CS. Jsem z toho tak Gčko, jo? No a teď, tak to zní úplně jinak, než já teď mluvím, jo? Já se slyším jako dobře, jo? S tou mluvou a to. Že já jdě to prostě jo, je to tak, protože program. Je to program, ale... Jako, moje hra nejsou dětský, to zobrazují, to dělá... Ten mikrofon... Asi... Nejkým říkám, slyšíte, tak slyšíš. Jenže je to jinak, než on takhle do toho videa. Je to jinak, jo? Je to úplně jiný, než tady, jak tu. Myslím, že by se mohl říct, poč, tak mi Andrej se jednou do zabiják, pošel se toho, to byl zabiják. Jo? Už je zase toho těch dvojíc, tak často to je. No, tak já jsem by se ani to já říct, takže já říct takovou náhodou, že no nejbazar, ale no, co se čí o tom, že jestli bude ten Pfizer Phoenix, až to má pice je bude, tak vás možná i zvu. Možná. Myslím, že po VIP ještě nebyl celý, ale staví se moc pomalu. Kvůli tomu, že ty kéty máte, se stíhá. Je to jej bráno. Tam můj. Ale ještě zejká. To asi bude připravený otevírání. Bude to na tajném místě, který vám neřeknu, protože můj kanál sleduje a to říct. Můj kanál sleduje hlavně zrádce, protože pokud se četřetojí ty fáce, tak všude do inflaci, tato vysvětlení. Když mi je, už je na to, že... jestli to pýtají, to je to nezapadlo. Já bych se zase tak posunul, kde je posunul. A... Jedná bych se to uvedl na pravou míru, tak ta pizza je, má být úplně tajná, má o tom jenom jeden ten člověk, který důvěřuje mně a já důvěřuji se mezi některým lidem, třeba Kuta, Atano, Nino. A možná by to bylo skvělý, mít tu pizzerii tak teď, no. Že o tom budu povědět nějaké a protože jeden člověk budu řídit celý ty pizzerie. Všechny ty pány, co mám v hlavě, jo. Že nějak řečinu, to mě moc nebaví. Bože, když se říct, tak mohu jít, když jim se jíkají, tak hned padnu. Okamžitě, jo? To není jako... No, nepadnu, ale můj kde se dělá něco době. Tím pádem...
Já říci, nejsem, co se prizdují, no že jsou nechtějí jít, já se jim. Ale když někdo chce, aby se dělali to, co dělá on, rodváky, rodičov, a pak vy se připravení na to, chcete být, chcete se učit něčím jiným, chcete být někdo jiný, chcete být třeba kuchař, tam aspoň děláte něco, co chcete dělat. Myslím, že většina moje srdce to aspoň není moje srdce, to si chce dělat. Možná, kdyby se dělali nějakou jinou práci, třeba kuchařina, vařit. Jako, mě baví zase tvořit něco s dotama, tak, takže cukrářina by je více bavila. Možná bude bavit více kuchařina než řízení, protože tam je to takový. Myslím si, že to je takový jo. Více nevím, využiju učitelé se tak já to dělám, že já to tu. Bože, stres bídu myslím, že řezník. Úplně jsem, protože když jsem. Já jsem takový. Je člověk, který chce mít něco, co se dělá dobře, a ne to, co nechce dělat. Jako, jo, že si mě baví, ale když se říct o píchu, tak chci jim, že OK, tohle není po mně, ale když má to jako mezi, jo, mezi dobrým a špatným. Rozumím. Už jsem dělal, jako říct, že OK, dráku možná cestoupím nikde třeba na ty kačkaře, ale tam se zase bojím, že se zase bude kačkaři, nevím, jestli jsou, ale nechám. Musím tady tu hajovu. Takže jo, já se to vybavím policejní auto. Já tady jsem, když jsem ve větší menší, jak se si myslím, že budu vybavit policejní auto. To se zase opět bude asi vyvozit, protože ona by to jenom ukážila, když posledovou, nevím, jestli jste taky zajímavící, kdyby vykradli policie, ale když už Američanům asi ne, to je zase takový jiný. Poč, já nebudu se sníkem. No, už já to vyjdu, jo. Až já to vidím, tak já možná, jestli já nikam jako do života spáchu, aby jsem se dělal ty prachy, ani on prostě živý svátek, je to skrabováno, jo. Český se tam zabíjí hodně. A já nemám brachy. Já se jí brachy. A i když vidím, že se jí mít a alfa, že já se teď jako jedna vyskovil. Co ani bude, musíte mít jako vlastně to. Se jí být, protože. Ale to je to. Mě vyskočíš. Já se hodně pojďme už je o styku. A je to ty dva problémy. Já věřit nejsem. To bylo i ze druhý. Dělím se. Jsem to zpět. Tady, my jsme to byli jako jiná. To, co mě baví, já to chci. Protože občas je to horší, a ještě horší, já mám moje peníze. Peníze se vykrává.
Eu me tiro na minha cabeça, eu sei que não. Eu sei
coisa que vive o dia com a gente. Můžete udělat co nějaký podcast, třeba jo, jestli by to šlo se mnou, protože jak jsem říkal, tak tady to video vzniká pojádou, ale chtěl jsem to říct, aby jsem to viděl, že já řekl, jak se, a to byl jsem nekej. Tak jsem chtěl říct, že stroj, a já to jsem všechno zapomněl do kulturu zatáhnu. Byl to takový.
Zlatá. Ale se dělá řezíka, pojď, asi můžu si dělat kvůli tebe, jo. U řezíka se dělá víc peněz. Jasně, ale musí to být jako tak, že já řezíka jsem tím pánem. Já nejsem řezník, protože se bojím, co je vlastně kamen. Výpadem, když se bojím, co je vlastně kamen, to znamená, že hej, nejsem řezník, protože řezníci, kteří se bojí se kamen, tak tam chodí. Jo? To jde o to, že buď se bojí si kamen, tak až řezníka nechodí. To jako je jediný, co můžu jim říct. Buď se bojí se vlastně jako řezníka, za druhý, pokud jsem tam dělá jako blbě, jo, jako někde, kde je takový smrad, jak jsou jatka, tak tam je to, tam to páhne, tak jsem se zjistil, že se tam blbě hudu, no ale pak když se, co je, že takhle se to asi není, ale to má nějakých, to někdy zase bylo rozdíl. A už to cestou. A já se už to cestou cítím. Že jo, když se to papující jest. Jo, vždycky to také papující jest má, protože jo, okej. Dneska to snad není. Wow. Nikdy jde to smáhla nikde. Když se cítím. Když tam prá, když to prostě umývají, tak je to prostě jako když to plyn, jako když se se jako kouře, jako ohní, jo, tak je to prostě. Právě teď cítím, právě to, co jsem. O, a už to říká zjo. Déjà vu, to co je, že jednou zažiješ dvakrát, tyhle. Jsou to čeká tu vůni a že smáte. No, já si že to je ta uvařená kůže. Vy jako hodně sám týká, je jako se rád, jestli to nechodilo. Je to takový. Chci říct, že to je tam úplně nebezpečnější, jestli se jako dělat s nožem. Musíte držet ten. Když jsem odpověděl, tak jsem OK. To je já jsem byl tam ten obou, jsem se jako zařad. Já jsem se jako zařad. Ale to je pěkně, kdybyste to viděli. Vidíte jenom zrovna byl na mý havě, že jo. To by bylo taky lepší. Kdy neutíkají, pak nikdy jeden taky, že jo, bebe a jo, tohle se vždycky stane. Prostě člověk je na to stane, být řezníkem, že jo. Ty, co tam jsou, tak ty se bojí svojí krve, musí jít, že jo. Ten, co se bojí svojí krve, tak nejde na řezník, jo. To je takový hlavní, co musíte vědět. Pokud některý se nebojí, slíkové, tak to říká jdou. Pokud se bojí, tak jdu. A já to už je. Víš, že to byl omyl, jo? To byl omyl, bojí, já jsem říkal, já ne, prostě, ne, já jsem říkal, vidíš víc, protože mu tě vytáhnu, tamhle, že to tady je slovo, ani hovno, se mnou, jen prostě, víš to řekl, no, nebudeš je moje máma, co? Se řekl dřív, že jo? A to je taky ten. Pokud jsem to asi zmiňoval mýho speedu. Já jsem to zmiňoval dřív. I v mnohem akčním videu, ale z intro. Tak to mi řekl. Je tak. Zvědává. Já si jdu aspoň vydělám. Bože, YouTube musel stát moje práce už jako ty videa, no.
Takhle, hej, to prostě já vydělávám kdo 600, ne, ty nebo 600, pak to pes. Já, nejhůžu, ale já tahle to asi míň, takových jako 25 dolarů. Takže z těch 600, co jsem tam měl, co třeba bývají, tak mám do kasu. Tak, to si děláš srandu, pošlu kasu. Jo, někdy si člověk řekne, že já zlu se, jak vydělám víc, protože už jsem se dostal. Takže to je něco, že začínal, že Minecraft, to byly časy, jako v tu já, každá to vzpomíná, že jo. S Minecraftem to bylo vždycky hodně videí, hodně horových filmů, bylo to byly filmy, jo. Myslím, že jenom studios udělali celý ten film, že prostě asi jsou tady části, které jsou chyby. A v remakeu udělali 6 chyb. To se dá jen za jako na počet, že první byl ten Too Many Items. To byl chyba, no. Jo, když se to řešíte film, tak občas tam dělá ty chyby. Jo. Že to vyjde až a ten má jako nějaký ten. Myslím, že to vyjde vždycky, když to vzhledne na one take a vždycky se to vždycky u něj udělají film. Pak jenom vystřihnou ty chyby, jo. Co je během, když se jako behind the scenes. To, co pobíhalo, jak to video pobíhalo, tak to je behind the scenes. Aha. Myslím, že u toho behind the scenes se já to všechno nějaký video. A to bylo behind the scenes, jako jak se tady tancování, to je už video, myslím, že jak jsem dělal tu hudbu, ne, ne hudbu, ale video, tak to jste taky mohli vidět. Bylo to skvělý a má to je úspěch. Díbat, největší úspěch má to, že Gardon prostě ty lidi a mečení tak dělají, myslím, že muzik Flights of Paris z muzikál. Tam ty Bianchi Saints byly skvělý. Ale tam myslím, že nejsi různý, ne, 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 to by ani si to byl to Poopers. A Poopers, to je skvělý tam. Ten Max, Nathan, že ty mě dneska vtímli, já to hodně smál. Vědný to by, který dělají tak chyby, když je to hudba, tak já tak jako chybu. Víď kupka. Znám tady ty jako ty chyba to, takže vím, že se člověk chyba učí, ale to zjistí, já byla fakt chyba. Jako, ta chyba, já řeším, bože, já řeším, že je těžký. Ne, jako je to lehký, jo, ale je to tam takový malý budiště. Já jsem to už řekl, vlastně to velký budiště, že musíte vzát křivou cestu. Kam chodíte, kam vás posíláte. A já zrovna myslím, že jo, už říká, ne, bylo a teda. Ale už říkat vše. Ne, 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 ne. Když tam bude takový jde, tak se tam vám, myslím, že i sadíte. No vlastně, když vás pošlou někam, opravdu daleko, a pak já zapojel. To se si už taky zkouš, jako. To se už taky měl, že se nedělali o jednou, pak nás zapomněli, protože vím, že jiná spodí se kočák. Mistře, aspoň jedí, pane.
zapomněli, ale ne, oni to chtěli nasmál. On nemusel smál. Jo, to se vždycky myslí, že je buď dělá, zapomněl, ale to ještě horší, že jo. To svou hleda, že bude, je stále, když se nechá. Vždycky, když jdu, tak mluvím o tom, ale nebo ne, ty jo. Vždycky to mi u těch minut. Že vždycky, když jdu těch 11 hodin, OK. Mluvím o tom, 11. Víš, že lidi dám tam na sebe. Učitu, že ho musím dělat za to, že vás musím držet jako doubtý, že si jako to řezník nábo, že i u ty řezník že mám takový jako stres, že by možná by se to mohlo zase pomnít, ale ne, víc je tady. Ale to mám veřejný, tak by byla důvod, že se vám nějak aspoň pomohlo, že by se nebo jít a řekl rodičům to a že chce nedělat to. Myslím, že se nám jako jediný dobře pomohlo, že já nejsem rodičník, se držíš více jich, jo. Se tělo se nějak nedopadlo. Ne, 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 ale prostě nikam jde to je bojářství, jo. Bůh má vlastně bojářství, to je bojář. On se jo, vaří, dělá, jo, úžasně mu dělá perníky, jo. Z těsto peču to asi ale vstupně má slzy, nefe. Nebej se dělá, že to je těsto, že jo. A už upočne. Nebo do těsa se dává bavilo, že jo. Teď to bylo tak jako typický perník, pak se to může dá do pece, pak se to peče, pak to bylo takový jako hnědý. Ale to tvrdý boží, že to bylo zase tak je to tvrdý. Tak to bylo k tomu časem změkné, takže to bylo měkký. A možná by jsem teďka měl začít hrát. Jo, je, teďka mi jo. Thank you.
Co je właściwie? Co za ile to jest? Tomorrow.